Vážení spoluobčané, promlouvám k vám v době plné nervozity a očekávání. Každý den jsme svědky nových opatření, které nás sice omezují v běžných činnostech, ale které mají jediný úkol – ochránit celou společnost. Věřím tomu, že v naší situaci není žádné opatření nadbytečné. Až se ohlédneme za pár měsíců zpátky, tak budu mnohem raději říkat, že jsme byli příliš opatrní, než že jsme, nedej bože, něco zanedbali. Zodpovědnost je teď na každém z nás. Každý z nás může celou situaci ulehčit tím, že bude dodržovat nastavená pravidla a omezení. Ráda bych všechny vyzvala k ohledu plnosti a laskavosti. Hodnoťme situaci, až pominou všechna rizika. Nyní je třeba se semknout a táhnout za jeden provaz. Prosím všechny, aby dodržovali základní hygienická pravidla a omezili návštěvy. Vy, kdo máte zdraví, chuť a sílu, prosím, přihlašte se na naše dobrovolnické centrum, kde shromažďujeme jak nabídku, tak poptávku pomoci, ať už se jedná o nákupy, šití roušek nebo venčení psů. Jsme jistě solidární společnost, která i za dodržování velmi striktních pravidel umí zajistit pomoc všem, kteří ji potřebují. Naši vládu bych pak ráda vyzvala především k tomu, aby zajistila dostatek zdravotnického materiálu. Je hanebné, že základní materiál, jako je dezinfekce či zmiňované roušky a respirátory, není možné sehnat. Jednotlivci si pomáhají své pomocí, ale nikdo nechce být odkázán pouze na ni. Přitom zásobování zdravotnickým materiálem má být základním kamenem úspěchu. Zkuste se i přes velmi náročné dny podívat na celou krizi s nadhledem a využít ji ke svému prospěchu. Čtení, čas strávený s dětmi nad stolními hrami nebo zahradničení, to vše jsou aktivity velmi často odkládané, protože na ně není čas. Teď ten čas máme, venku je krásně, tak to pojďme využít. Věřím, že to společně zvládneme.